Jak budete sjíždět, vám předvede instruktor Brčka. Cože, jak se jmenuje Brčka? Necháme to na Vláďu, pane profesore. No co, to jste ještě neviděli chlapa v pyžamu? Chlapa jo, ale má chuné. To je po dědovi, přece se to nevyhodí. To jsme jaksi posle postoupili, že pane profesore? Pan Prtko? Ne Prtko, Brčka. Brčka, pane Brčka, vydržte u aparátu, moment, přepojím, ano. Vydrž Brčka, vydrž. No tak ukažte. Já se toho vašeho mlíka taky rád napiju. Povepsuj mi řízení. No prosím, pane profesore.